Tradice promítání letního kina v Hustopečích je velmi dlouhá. Začala v amfiteátru na Křížovém vrchu a na školním dvoře základní školy Komenského. V době, kdy se měnily promítací technologie, končila distribuce filmu na velké kotouče a přecházelo se na digitalizaci kin, tak začalo v Hustopeckém kině promítat z DVD nosičů. Což nám umožnilo i vlastně promítat i v letním kině, protože ten projektor je menší a dá se přenést. Hledali jsme vhodný prostor a vlastně prostor pod M-klubem se nám nabízel, takže jsme se přesunuli pod Ořech, pod tím M-klubem. Letní kino pod Ořechem startovalo v úterý 1. srpna. Prvním filmem bylo životopisné drama Masaryk. Ve středu byla na programu romantická komedie Bezva ženská na krku. Ve čtvrtek čekal na diváky Letňák naslepo, kdy do poslední chvíle nevěděli, na jaký film se vypravili. Jednalo se o drama Spojenci s Bradem Pittem a Marion Cotillard. Víkend zahájila vyprodaná komedie Špuntí na vodě. Nasledoval Anděl páně 2 a posledním filmem byla komedie Manžel na hodinu. Tak v letošním roce jsme se opět vrátili k tradici promítání českých filmů na letním kině. Já si myslím, že ty roky, kdy jsme ty české filmy promítali, tak byla odezva vždycky dobrá i byla velká návštěvnost. Diváci projevili velký zájem o všechna představení. Podíl na to měl i ideální, velmi teplé počasí. V zastřešených prostorech M-klubu se kvůli dešti promítalo pouze jednou. Návštěvnost letního kina má vzrůstající tendenci. V roce 2014 bylo promítáno 13 filmů a prodalo se pouze 120 vstupenek. Letos přišlo jenom v pátek téměř 200 diváků. Návštěvnost pro nás nad očekávání. V souvislosti s tímto trendem půjde i přebudování budovy kina na multifunkční kulturní centrum. To nabídne moderní digitalizované kino, místo pro setkávání obyvatel, pořádání workshopů či přednášek. Zastupitelé schválili uvolnění financí z rozpočtu města. Projekt na přestavbu je nyní téměř hotový.